Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 17.11.2019 a vedle mne sedí hlavní komentátor Vladimír Kapal. Vladimíre, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. My jsme se dlouho neviděli, skoro 2 hodiny. No, 2 hodiny jsem tady byl sám, sameček. No, vidíš to, to by jeden řekl, jak ten čas běží. Ale já dneska se usmívám, protože vážení milí posluchači, my vlastně začínáme již 5. rok trvání samostatného svobodného rádia. Včera jsme 16. listopadu oslavili právě toto výročí a je mi potěšením, že vám to mohu sdělit a že před námi je spousta práce, do které se doufám, že už vyzdravění vrhneme. Takže čeká nás ještě dlouhá cesta a vůbec nejednoduchá, tak jak to vidíme v současné době. Vladimíre, co ty k tomu řekneš? Já bych chtěl zaprvé poděkovat všem našim posluchačům za celá ta 4 léta. A za celý tým. Za celý tým, samozřejmě Svobodného rádia, protože bez vás, vážení přátelé, kteří nás posloucháte, a bez vašich příspěvků, my bychom to nemohli sami finančně utáhnout. Takže ty 4 roky jsme pracovali pro vás, s vámi, a vy jste si nás za to v podstatě zaplatili, protože a nejenom těch 50 tisíc, který stojí vysílání každý měsíc, bychom nemohli. Ale ona je tady velice důležitá i podpora, protože člověka to potěší, když ví, že za ním stojí spřízněné duše, které uvažují stejně, tak jako my tady, a mají podobný cíl nebo stejný cíl. Prostě to, že člověk není osamocený, a to je, myslím, vůbec nejdůležitější. My jsme rádi, že jste si nás našli a my jsme hrozně rádi, že vás máme. A velice rádi se s vámi vídáme a doufám, že v květnu příštího roku se zase sejdeme všichni a popovídáme si společně. A zajistíme ještě víc židlí. A upozorníme tam majitele, že musí mít v zásobě opravdu spoustu židliček. Já bych ještě řekl, že to včerejší datum 16. naše, teda výročí našeho vzniku, tak jsme byli na akci Inventura 30 let, ano, kde jsme vysílali se živým přímým přenosem. Můžete si to poslechnout i ze záznamu, vy, kteří jste to neposlouchali. A požádalo to Dělnická strana sociální spravedlnosti. Tomáš Vandas tam vystoupil tam opravdu skvělý sociolog Petr Hampel. Měl tam vystoupit Zdeněk Chytra, který ovšem nedorazil, protože ho zkrátila nemoc a natolik ho zkrátila, že nemohl ani přijet vůbec do Česka. A tak tam místo něj vystoupil Jirka Černohorský. Ano. A měl jsem tam pár slov i já. Ano, to je pravda. A tak já jsem si všimla. Ne, to jsi si všimla, že jo. A ještě bych chtěl říct jednu věc. Zatímco my jsme si včera s Ivetkou a s naším týmem tady, s tím nejbližším, tak jsme to naše výročí oslavili, tak dneska vůbec neoslavujeme 17.11.89, protože jsme stále a více přesvědčováni fakty, skutečnostmi a konáním, že není co oslavovat. No tak já jsem, Vladimíre, vítězný únor také neslavila a se Sovětským svazem teď už není, ale to s Velkým bratrem na věčné časy. V podstatě retorika je úplně stejná, taková, jaká byla před lety, jak jsme to znali, takže podle mě není co oslavovat. Já jsem taky vítězný únor nezažil, protože jsem se narodil až po něm. A slavil jsi ho? A neslavil jsem ho samozřejmě, protože já jsem byl asociální živel a protistátní živel, ale toho 17. listopadu jsem na té národní taky nebyl, ale byl jsem tam už 18. listopadu a jak už jsem to říkal,
několikrát. Byl jsem nadšeným podporovatelem těch změn, protože jsem se domníval a nevěřil jsem zkušeným, jak tchýni, tak mojí matce, které mě předtím varovali. A já jsem říkal, ale teď už bychom měli konečně žít slušný život ve slušné společnosti. Jako obvykle starší lidé mají pravdu. A já, byť jsem nebyl mladý, byl mi 41, tak jsem se mýlil. A co je zajímavé, že teď, když si čtu ty diskuze na těch sociálních sítích a já je čtu u těch článků, co se týče toho, těchto událostí, protože oni ukazují ten ducha doby, názor obyvatelstva, občanstva, tak zjišťuju, že já jsem se tam musel asi z tisíci násobnit, protože nikdo tam klíčema necinkal, tak jsem tam snad cinkal těma klíčema jenom já. No vidíš to. Tak já jsem zase pro změnu se říkala, že už chybí jenom, aby Mikuláš Minář přišel na tu tribunu a řekl, právě jsem se vrátil z hradu, prezident Zeman a Andrej Babiš podali demisi. To by se jim líbilo a panečku už tam jsem viděl nejenom tom na Facebooku nebo na internetu záběry, jak tam přišel Mirda Kalousek, jak už ho chtěli nahrát, to je ten cíl. To ještě k tomu přijdeme. Oni mají teďka za sebou vlastně tu nedemokratickou Národní frontu. Ale všimla jsi si, Soňo. Chtějí je použít jako politiky, chtějí vlastně využít tady té si, oni chtějí vlastně nejenom mluvit za ty demonstranty, kteří tam přišli, zhruba se říká 250 tisíc, někdo víc, ale jak jsem četla analýzu Radima Valenčíka, tak ten to propočítá, že jich tam byla tak polovina, ano. Takže oni počítají s tím, že by ještě ty hlasy celého tady toho antidemokratického bloku připočítali vlastně k těm, co tam demonstrují a řekli by, tak vidíte, tady máme milion a tady máme ještě to, vlastně my jsme daleko větší politická síla, než... Ale máme. Nechtějí dovolit. No to nechtějí, ale no chtějí... Tak je to, takže chtějí potlačit demokratické legitimní volby. Samozřejmě oni nejsou vůbec demokratičtí. Nejsou a chtějí, aby vládla ulice. A já si myslím, že tato majdanizace českého prostoru se jim nepodaří. Oni už prostě nevědí. Za prvé jsou vyčpělí, je to vata. Je to vata, oni nemají co. Nemají ale důvod. Ale podíváme se. A ještě jedna věc. Všimla jsi si, jak byli opět pan Minář Sudeťák, jak se sám nazval, jak byl oblečený. Zase v tom hnědém. Zase a kdo to nosil? Kdo to nosil, ty hnědé uniformy? No S.A. Mani. Prostě je na něm vidět, že to tady chce po... Ano. Ano. Vážení přátelé. Takže podíváme, ještě stejně k tomu tématu se vyjádříme, protože my jsme ty lidi, kteří tam šli na tu Letnou, tak jsme je viděli na těch ulicích, viděli jsme, co je to za typy. A já vrátíme se k tomu po té zprávičce, kterou tady přečtu rychle. Předseda spolku Milion chvilek za demokracii Mikuláš Minář ve svém prohlášení vyzval premiéra Andreje Babiše, aby se před jejich hnutím obhájil kvůli údajnému střetu zájmu. Dokážete svůj nepřijatelný střet zájmu obhájit veřejně? Ptal se Minář a dodal, že pokud ne, tak se lidé budou myslet, že Andrej Babiš je bábovka. Minář následně poukázal na velikost Milionu chvilek pro demokracii. Údajně se jedná o velkého hlídacího psa. My všichni, kteří se scházíme na náměstích, jsme hodný, ale už pořádně velký hlídací pes, prohlásil předseda spolku. Označil 4 okruhy, kvůli kterým by podle něj lidé měli vycházet do ulic. Jedná se o justici, média, střet zájmu a abolici. Minář dodal, že se jedná o 4 červené čáry na politickém kolbišti. Pokud se politici pokusí ovládnout veřejnoprávní média, půjdeme do ulic, zmínil Minář a dodal, tyhle 4 čáry vymezují politickou hru. Andrej Babiš je už v offsideu a měl by být postaven mimo hru. Předseda spolku také řekl, že chceme být občany, kteří převzali za společnost svůj díl odpovědnosti. Chceme žít v zemi, v níž se daří svobodě a spravedlnosti, zmínil Minář.
Babiš má odvolat ministryni spravedlnosti a Marii Benešovou, zbavit se Agrofertu, včetně médií, nebo odstoupit z premiérské funkce, vyzval Mikuláš Mynář před premiéra Andreje Babiše. Pokud tak neučiníte, ohlásíme termín dalších protestů. My nepolevíme, dokud neodejdete, dodal. Později byly přečteny projevy v anglickém, německém a francouzském jazyce, aby akci podle slov účinkujících rozuměli v celé Evropě. A ještě se podíváme na reakci prezidenta. Dříve se prezident Miloš Zeman vyjádřil ohledně činnosti hnutí Milion chvilek pro demokracii. Český lídr je označil za nedemokratický spolek. Toto hnutí považuji za nedemokratické ze tří důvodů. Za prvé, že popírá rozhodnutí státních zástupců v kauze Čapí hnízdo. Za druhé, že popírá rozhodnutí poslanecké sněmovny ve věci ústavní žaloby. A za třetí, že odmítá moje ústavní právo abolice. Ze všech těchto tří důvodů se nechci snižovat k tomu, abych toto hnutí označil za fašistické, ale mohu ho na základě těchto tří důvodů jasně označit za nedemokratické. Prohlásil Miloš Zeman pro Parlamentní listy, když odpovídal na otázku, co si myslí o nové demonstraci spolku Milion chvilek pro demokracii. Takže asi k tomu tolik. Já vůbec jsem neslyšela, že by někde někdo zmiňoval, jakým způsobem je Milion chvilek financován. Oni sice říkají, že mají transparentní účet, ale otázkou je, kolik těch účtů ještě dalších mají. Tajný. A kdo všechno, přesně tak, a kdo je sponzoruje. Oni říkají, že třeba zpřízněné neziskovky, ale odkud tyto neziskovky berou peníze a pokud tyto peníze jsou ze zahraničí, tak by mě zajímalo, co v tom případě tedy dělá BISKA, naši čučkaři, kteří se zabývají tím, aby korigovali text v učebnicích dějepisu, místo toho, aby sledovali takovéto věci, protože ve financování neziskovek je opravdu velký bordel, když to řeknu lidově. A také by mělo být v patrnosti to, že v případě, že tak, jak se snaží de facto toto uskupení lidí zpochybňovat legální, legitimní volby a zasahuje v tom případě a rozvrací ústavní zřízení, neboť toto oni v podstatě napadají. Tak by bylo potřeba skutečně, aby se patřičné orgány začaly zajímat o financování, protože, a to se podíváme na další zprávu, oni jsou skutečně těžce za vodou ve svém financování všech věcí souvisejících právě s uskutečněním celé demonstrace. Vladimíre, tak co ty na to říkáš? A ještě by mě zajímalo, jak na tebe působili lidé, kteří se pohybovali po Praze a kteří jasně směřovali na tu Letenskou pláň. Za prvé bych se chtěl vyjádřit k těm milionům chvilkám, nebo jak oni tomu říkají, milion chcanek. Hodně to tam lidi nazývali na těch sociálních sítích. A to tak, že oni naprosto popírají právní ustanovení České republiky. A z několika důvodů. Za prvé, jestliže evropské právo a evropské zákony, stejně jako české právo a české zákony, umožňují politikovi své obchodní aktivity převést do svěřeneckého fondu, ve kterém nemá žádnou pravomoc, nemá tam místo, nemá možnost ovlivňovat, tak jestli to je v pořádku pro Evropu, tak proč to není v pořádku pro tyhle ty sudeťáky řízené vedení milionů chvilek. To je jedna věc. Druhá věc, pokud se to jmenuje Milion chvílek pro demokracii, tak by si tito dva lidé, co to aspoň ty hlavní se jmenují Mynář a Rol, tak by si měli aspoň nastudovat, to jsou nedostudovaný, takže je omlouvá jejich naprostá neznalost, tak by si měli prostudovat, jak vlastně funguje zastupitelská demokracie. Protože aby oni
my si mysleli, že si věřvou na náměstích. Oni si pletou totiž pojmy s dojmy. Oni si pletou připravený STBáky, KGBáky a CIAáky, připravený puč v roce 1989, kdy ta komunistická věrchuška za příslib beztrestnosti a příslib ekonomického vyzbohatnutí přepustila politickou moc. Jednomyslně v podstatě, když první teda komunistické, pod komunisty ovládané národní shromáždění poprvé odhlasovalo prezidentem Havla, což by bylo normální, případně nemyslitelné. Poslušnost. A takže oni neznají zastupitelskou demokracii a myslí si, že ta ulice to věře všechno. Mají velký vzor v Majdanu v Kyjevě. A já jsem velice šťastný, že tam nedošlo k žádným násilnostem, protože oni na to čekají. Druhá věc je, a to se teďka k těm čučkařům z Bisky vyjadřuju, protože evidentně, a přiznal to i pan sám George Sereš, že podporuje, stejně jako další, třeba americká ambasáda, podporuje finančně tyto majdanisty. A v našem trestním řádu v paragrafech 306 až 309 těchto paragrafů se jasně flagrantně specifikuje snaha změnit režim a správu země za pomocí cizích mocností a za peníze cizích mocností. A tady by měli čučkaři z Bisky zapracovat, protože to je plné naplnění těchto tří paragrafů. A trestná je už i příprava. A trestná je podle těch zákonů i příprava. Tady se neděje vůbec nic. Na druhé straně jsme svědky už dvou případů, aspoň co se známo ve veřejnosti, stíhání, soudního stíhání s hrozbou uložení trestu nepodmíněně za názor zveřejněný na Facebooku. A to je něco, co opravdu nejenom, že to nemá nic společného s demokracií, to totiž zavání fašismem. A my jsme svědky, jak se Milion chvílek a podobné majdanistické skupiny po celé Evropě fašizují. A oni jsou tyto páté kolony, jsou v Ruské federaci, jsou ve Spojených státech, jsou po Jižní Americe. Jsou tady, fašizuje se tato globalistická moc, fašizuje jednotlivé státy. A cíly, které by s tím měli bojovat, tak nedělají nic. Protože oni to podporují tím pádem. A co jsi říkal na ty lidi? Jo, a ty lidi, no víte, naprosto pro mě nebylo nepochopitelné, že jsem tam viděl, jak tam šly maminky z kočárky a s malými dětmi na těch kočárcích, když Milion chvílek a ty její protagonisté jasně tvrdí, že jsou promigrantský. Protože jsou to lidé a my máme povinnost je přijímat. Zúčastnili se tam politici všech opozičních stran, antidemokratických stran. Ale SPD tam nebylo samozřejmě. Antidemokratických jsem řekl. Ale co je zajímavé, co říkáš tomu, že Milion chvílek podporuje koaliční strana ve vládě, tedy ČSSD. To je něco naprosto neslýchaného. A ještě poslední poznámku. To je přímo komické. No, kdyby to nebylo pláči, tak by to bylo k smíchu. Dokonce tisk, jenom do toho tak rychle stoupím, se rovnával, komu víc nadával, jestli Babišovi, a nebo jestli Hamáčkovi a členům vlády ČSSD, kteří šli položit květiny na okraj na Národní a Mikulanský, do toho podloubí, tak jim tam samozřejmě na ně pískali, tak komu vlastně
si srovnávali úroveň hlasitosti pískotu a nadávek a zjistili, že Babišovi nadávali víc, takže vlastně ČSSD není tak dehonestována. Ale oni vyjádření politiků z ČSSD proti těm milionům chvilkům neexistují. Nikdo z těch vládních, teda koaličních politiků z ČSSD jasně a ostře proti těm politikům nevystoupil. Pokud já vím, tak proti ním vystoupil pouze velice smířlivě Andrej Babiš, když ještě se stydí za to, že byl v KSČ. Posypal si hlavu. Jo, posypal si hlavu popelem, namísto aby bouchnul pěstí do stolu. Vyjádřil se k ním negativně prezident Zeman, protože ten je považuje za idioty, já se mu ani nedivím. A jasně odsoudil Tomio Okamura, ale žádný takový odsuzující výrok jsem nezaznamenal od sociální demokracie. A samozřejmě ten debilní blok, no tak ten si tam mnul ruce, protože když se tam objevil Kalousek, já bych jenom mě zajímal, jestli měl ve flašce v kapse tu placatici. Oni křičeli Míra nebo Mirda. Mirda Náhrad. To víš, že to měl někde v plastu, no, jasný, sobě minerální vodu. No, takže to je jasný signál, za koho kopou. Ano. A podívejme se třeba, proč vznikla TOP 09 za 10 miliard korun, které dostali od Vatikánu a měli jediný úkol, topáci, aby dali Vatikánu šílené miliardy v restitucích církevních, protože ta církev je podřízená Vatikánu a tak ty jsou jejich favority. Oni taky vypískali Václava Klause mladšího. Ano. Dokonce na něj hnusně řvali, i když tam měl malou dcerku. A já si nedokážu představit, jak si tito lidé, tito hlupáci, kteří jsme, my jsme je viděli, tak jak si představují, co by chtěli dál, aby se opravdu dostal nevolitelný, skoro nezvolený Kalousek na hrad? A nebo do vlády? Vladimíre, teď jsem si vzpomněla, že jsem četla kdysi článek od velice slavného neuropatologa, chirurga, že 80% lidí jsou blbci. Že lidská stupidita v procentech je vždycky větší než lidská inteligence. A když jsem viděla ty mladé kohoutky, o kterých si nemluvil, ty jsi mluvil o maminkách. Ty jsem tam viděl, jo, taky, že? To jsou mladíčci, kteří v životě nepracovali a nikdy nemuseli, ani rodiče nenechali ani umy boty nebo něco. To prostě jsou lidi, kterým smrdí práce a který, když si koupí nějaký mobil nebo noťas nebo něco takového, tak prostě jsou z nich rázem lepší lidi a oni, i když prostě na tom nejsou nějak dobře, oni sami nepřevzali tu zodpovědnost sami za sebe, pořád jsou za nima rodiče nebo někdo, kdo do nich cpe peníze, takže oni vlastně se nikdy nestali lidmi zodpovědnými za sebe a chtěli by přebírat zodpovědnost tady za tu zemi tím, že tam budou křičet na těch náměstích. No, oni nechtějí přebírat zodpovědnost. No, dobře, oni chtějí dělat bordel. Oni chtějí dělat bordel. A oni chtějí dosadit tam ty svý guru, Kalouska a podobné. Ale ta představa tam je toho, protože ten minář tam o tom mluví, o zodpovědnosti a o tom, a oni tam řvou, dělají tam bordel. Ale oni tomu vůbec nerozumějí, říká to schválně. Ale je to opravdu smutné, když to vidíš. Řeknu to takhle. Příští rok se uvidí, jak tyhle ty strany toho debilbloku dopadnou v krajských volbách. A v 21. roce se uvidí, a oni to moc dobře vědí, že se tam do té sněmovny pravděpodobně už nedostanou, tak tady chtějí udělat ten puč. No, během víkendu se demonstrovalo v různých koutech světa, v Hongkongu, demonstrovalo se v Bolívii, tam to přerůstá opravdu už ve velké násilí, tam je 23 mrtvých, takže ten svět se celý bouří a demonstrovalo se také v Paříži a my se teď podíváme na takové srovnání. Já se zeptám jednu otázku. A kdo ty demonstrace poňouká?
podíváme se na takovou analýzu právě ohledně 16. listopadu a vůbec demonstrací, které jsou různě po světě a jak se na to teda jaké jsou na to názory. V sobotu 16. listopadu 2019 se ve dvou evropských metropolích uskutečnily dvě na sobě nezávislé demonstrace. V Praze to byla demonstrace organizovaná spolkem Milion chvilek pro demokracii a v Paříži to byla demonstrace organizovaná hnutím žlutých vest. Obě demonstrace měly cosi společného. Totiž nespokojenost s aspekty dnešní politiky v České republice a ve Francii. Tím ovšem jejich společné rysy končí. Při propočítání informací o těchto demonstracích jsem si jako zmatený občan pokládal několik otázek, o které bych se rád s vámi podělil. Zatímco spolek Milion chvilek pro demokracii vykázal velkou organizační zdatnost při přípravě svých akcí, hnutí žlutých vest se oproti tomu jeví jakožto zcela neschopné. Podle serveru novinky.cz z některých částí naší země se na demonstraci organizovanou spolkem Milion chvilek pro demokracii vypravili speciální autobusy až z Českých Budějovic, dokonce i speciální vlak. První otázka, která zmateného občana napadá, je, jakým způsobem hnutí Milion chvilek tyto akce financuje. Na stránkách tohoto hnutí je možné v sekci Podpořte nás nalézt odkaz i na výroční zprávu tohoto hnutí, kde Milion chvilek pro demokracii slibuje zveřejnit své příjmy a výdaje. Oni totiž začínali letošním, to byl myslím únor. V této souvislosti se nabízí otázka, jak je možné, že hnutí, jakými jsou například žluté vesty, nemají podobnou finanční podporu. Například dělník Mikel, který se podle serveru info.cz zúčastnil první demonstrace žlutých vest, se sice demonstrací proti vládě účastní, ale nikoli v Paříži, ale ve svém rodném městě, protože nemá dostatek finančních prostředků, aby cestoval každý víkend do Paříže. Zatímco Milion chvilek pořádá své akce jednou za několik měsíců a dokáže tak zaplnit Prahu 100 000 lidmi. Na Letné se jich shromáždilo 16. listopadu 250 až 300 tisíc. Hnutí žlutých vest se rozhodlo, možná i vzhledem ke svým naléhavým požadavkům, pořádat pravidelné demonstrace každý týden. Výsledkem této aktivity je skutečnost, že na demonstracích žlutých vest se nyní objevují pouze tisíce lidí. Zatímco hnutí Milion chvilek je plné energie, francouzské žluté vesty jsou unavené. V této souvislosti se nabízí další otázka. Proč tyto dvě odlišné strategie vedou k tak odlišným výsledkům? Jak je možné, že hnutí Milion chvilek je schopno udržovat pomocí sociálních sítí mobilizační potenciál svých členů? Zatímco hnutí, jakými jsou žluté vesty, nejsou schopny udržovat takový mobilizační potenciál. Dalším rozdílem mezi hnutím Milion chvilek a žlutými vestami je ta skutečnost, že zatímco demonstrace hnutí Milion chvilek jsou pokojné a nespůsobují škody na majetku, totéž se nedá říci o demonstracích žlutých vest. A je to právě poškozování cizího majetku, které od hnutí žlutých vest odradilo mnohé jeho stoupence. Zde je možné si položit otázku, proč levicová hnutí v uvozovkách západní Evropě sahají tak často k násilnostem. Podle serveru echo24.cz dopravní podnik hlavního města Prahy posílil pražskou MHD, aby se lidé mohli pohodlně dostat na sobotní demonstraci. Je otázkou, zda podobným způsobem postupovaly francouzské úřady. Posílení linek městské hromadné dopravy musí přece někdo zaplatit. A je otázkou, zda se tak děje z peněz daňových poplatníků. Nebo zda má Milion chvilek pro demokracii takové finanční rezervy, aby si mohlo dovolit posílení MHD a zaplatit to. Protesty žlutých vest se těší podpoře 55% Francouzů, i když asi 63% Francouzů si nepřeje, aby protesty žlutých vest pokračovaly. Naproti tomu Milion chvilek pro demokracii protestuje proti předsedovi vlády Andreji Babišovi.
Avšak podle serveru lidovky.cz Andreje Babiše hodnotí kladně. Podle říjnového průzkumu asi 52% občanů. Vzhledem k tomuto průzkumu je možné klást si otázku, proč dostává demonstrace Milionu chvilek takový prostor v našich médiích. Proč jsou tito lidé vyzdvihováni téměř jako zastánci demokracie, když jejich v uvozovkách nepřítele Andreje Babiše podporuje podle říjnového průzkumu 52% občanů? Jak je možné, že hnutí Milion chvilek požaduje odstoupení takto populárního politika, přičemž se toto hnutí zároveň označuje za uskupení občanů, kterým leží na srdci svoboda a demokracie? Jak je možné, že toto hnutí nechá na své demonstraci vystoupit zastupitele Jihomoravského kraje, který tvrdí, že naše země již nemá prezidenta? Samozřejmě, že nemusíme s kroky Miloše Zemana souhlasit, ale stále platí, že jde o demokraticky zvoleného prezidenta naší země. Proto je možné si klást další otázku. Zda spolku Milion chvilek pro demokracii jde o skutečnou demokracii nebo o nastolení takových poměrů, které by vyhovovaly jejich vidění světa? Konečně je možné se pozastavit nad další skutečností. Při protivládních protestech ve Francii přišlo minulý rok o život celkem 11 občanů. Jak je možné, že zde chybí kritika Francie ze strany veřejnoprávních médií? Vždyť přece potlačování protestů v Rusku, kde demonstranti o život nepřicházejí, považujeme za nedemokratické a v případě Francie, kde se jedná i o ztrátu na lidských životech, v uvozovkách západní a spolu s nimi i naše, média pokrytecky mlčí. Tak to byl konec článku z argumentu a napsal ho Zdeněk Vopat. Je odpověď je velice jednoduchá. No protože francouzský protesty žlutých vest jsou zaměřený proti premiérovi, prezidentovi, především proti prezidentovi, který z Francie udělal islámský chalífát, když už tam ve mnoha městech vládnou muslimové. A slouží globalistům. A samozřejmě je to poskok Rothschildů, tudíž poskok globalistů. Tak se o tom nemluví a schválně se překází mlčením všude v Evropě, nejenom u nás, tím, že tam přicházejí lidi o život, že jsou tam potlačovány ty demonstrace brutálně a stále brutálněji. Druhá věc je, že ty demonstrace už tam trvají strašně dlouho a každý ten boj, ty bojovníci se unaví. Takže oni už moc toho nevybojují. Na druhé straně tady tu podporují ty demonstrace těch Milion chvílek právě oni globalisté. Oni Rothschildové a podobní lidi, kteří chtějí zcela ovládnout planetu. A protože jim slouží nejenom ty strany, pěti strany, dneska se dá říct, TOP 09, STAN, Lidovci, ale i sdělovací prostředky, ty mainstreamová média, no tak se tím dává podpora. Je to přece normální. Tam protestují proti prezidentovi, protože nechtějí globalisty. Tady protestují proti premiérovi a prezidentovi, kteří moc nefandí globalistům. A proto tam je ten rozdílný přístup těch médií. Pokud by ty média měly informovat úplně otevřeně, tak by museli čtít oheň a síru na zvěrstva, která dělá francouzská policie, jejich těžkooděnci, francouzské policie, proti vlastním lidem, ale přitom titíž češkooděnci, jak malí kluci utíkají před řádícími tlupami těch migrantů, Arabů a Černochů, kteří zapalují auta a kteří je potom i zabíjejí, ale nezasáhnou tak. Právě proto, že tam mají premiéra a prezidenta, který je pro migrační, pro globalistický. Tady u nás to je naopak. Tady u nás je prezident a premiér, kteří tomu globalismu... Takhle, prezident je protiglobalistický. A Andrej Babiš, ten lavíruje. Ten je ve velice špatné
špatné pozici, on lavíruje, ale nemohu, až nemám ho rád, ale nemohu říci, že Andrej Babiš je pro globalistický, pro migrační. To je ten hlavní rozdíl. No, oni by ho globalisti rádi sežrali. Sežrali, a právě protože jim vadí, tak tady tyhle ty chvilky. A jestliže Macron ztrácí už jenom rok po volbách, ztratil asi na 12% preference, tak Andrej Babiš ty preference neustále posiluje. A já jsem přesvědčen o jedné věci. Pokud by se udělali teď ty neskreslené, necinknuté výzkumy veřejného mínění, tak po těchto akcích by mu zákonitě ty procenta ještě museli narůstat. No proto oni také nechtějí, aby ty volby byly nějak co... Oni nechtějí volby. Oni nechtějí volby. Ne, vlastně oni nechtějí, vůbec... oni to chtějí vyřvat. A potom umíš si představit, co to je za člověka, ten minář, aby dával ultimátum premiérovi republiky. No je to prostě jako i drzej fracek. Je to drzej fracek. On má za sebou právě tyhle struktury. A když se koukala na ty lidi, co tam šli na to, tak to byli lidi, kteří se narodili už po listopadovém puči. No byli buď to mladší, anebo v tom věku, že se tak narodili na přelomu. A tyhle ty generace je totálně ztracená. To říkají i západní sociologové, ta je ztracená. Ta je má tak vymité mozky, že si myslí o sobě, že jsou ještě vlastenci, nosí tam československou nebo českou vlajku, byla stejná československá, zaspívají si hymnu, ale přitom podporují islamizaci republiky. No, a vůbec jim nevadí, že jich tady máme už 200 tisíc. Oni ty věci mají nějakou logiku, oni vůbec nad tím nepřemýšlejí. Takže se musí drcnout, jinak to nepochopí. No a oni nechtějí jít do voleb, protože si myslejí, že to vyřvou na ulicích, nevyřvou. Dokud nedostanou po papuli. A to já se bojím, aby se to nestalo. A to už může být pak pozdě, protože znáš to, pozdě bych hodně. Oni čekají, já jsem přesvědčený, že oni čekají na střed. Hezky to psal na Nové republice, já nevím, kdo teď, myslím, že Kunžvart, že by mohli se vytáhnout na hrad, vtrhnout na hrad a čekat na střet s policií. Protože už jsem slyšel nějaké takové nepodložené informace, že to bylo připravené, včetně takových individuí, jako byli na těch střechách při Kyjevském Majdanu. Tak já si říkám... Mám tady pak jednu zprávu o takovém střelci ve Švédsku současné době. A já si jenom říkám, že zaplať Bůh, Češi jsou knedlíkový národ a do nějakých střetů a poučních bitek se neradi pouštějí. A ale hlavně ještě řeknu tolik, že ti lidé, kteří tam jsou, tak většinou to ani nejsou rodilí Pražáci, to jsou přistěhovalci z celé republiky, kteří udělali nějakou kariéru a stali se z nich ti lepší lidé, ty jejich děti a oni a potom tady dělají takovouhle rotiku. Zajímalo by mě, kdyby se tam zjišťovali místo narození. No, bylo by to moc zajímavé. Ještě se budeme věnovat tématu globalisté. A v tom smyslu, že Séreš a jeho Evropská univerzita bude mít teď sídlo v Rakousku, ve Vídni. Domnívám se, že ve Vídni, ale v Rakousku to je a také tam byl oceněn. Tak zpráva. Místo předseda hnutí SPD Radim Fiala se na svém facebookovém účtu tentokrát zaměřil na bývalého prezidenta Václava Havla a amerického finančníka George Sereše. Konkrétně se vyjádřil k tomu, že Havel Serešovi pomáhal v budování globalistické sluníčkářské diktatury elit. A to je pravda. Radim Fiala hned v začátku svého komentáře na sociální síti upozornil na to, že Václav Havel měl v minulosti pomáhat Georgi Sorosovi, kterého nyní vyznamenal starosta Vídně Michal Ludvík. Tak to je veselé. Vídeňský starosta Michal Ludvík ocenil miliardáře a sluníčkářského globalistu George Sereše zlatým odznakem za zásluhy.
prý za podporu svobodné společnosti prostřednictvím nadace Open Society Foundation. No, obávám se, že by měl spíš dostat nějaký zlatý globus za budování celosvětové globalistické sluníčkářské diktatury elit. V jejím budování mu pomáhal i jeho přítel a český prezident Václav Havel, zaznělo v úvodu jeho příspěvku. Fiala navíc poukazoval na to, že se Sereš podle výběru britského listu Financial Times stal osobností roku 2018. Tyto noviny ho označily za praporečníka otevřené společnosti a liberální demokracie, která je prý v obležení populistů, jako jsou Putin a Trump. V jistém smyslu mají Financial Times pravdu. Sereš opravdu prosazuje takzvanou liberální demokracii, zatímco komunističtí totalitáři prosazovali lidovou demokracii, tak novodobí totalitáři chtějí ustanovit totalitní nový světový řád a podporují režim liberální demokracie, píše Fiala. V souvislosti s tím pak místopředseda hnutí SPD zdůraznil, že podobně zřejmě přemýšlel i Václav Havel. Takový režim a globalismus podporoval i Václav Havel a před listopadem i po listopadu v tom Sereš Havla podporoval. Havel se Serešem se setkal již počátkem února 1986, uvedl. Dále politik citoval slova amerického finančníka a miliardáře. Potřebujeme nějaký globální systém politického rozhodování. Zkrátka potřebujeme globální společnost, abychom podpořili naši globální ekonomiku. Následně svou pozornost zaměřil na projev, který někdejší prezident Václav Havel pronesl na setkání Millennium Summit v New Yorku, a to v září roku 2000. Podle jeho slov šlo totiž o projev, který vzbudil mezinárodní pozornost. Mimo jiné v něm navrhl, že by OSN měla mít vlastní armádu a zdaňovací pravomoc vůči všem obyvatelům zeměkoule. Tak to navrhl Václav Havel. Havel nezávislý stát pokládal víceméně za přežitek. Jak se sám vyjádřil, stává se z toho předmět kultu, starožitnost. Pomalu, ale jistě končí éra, kdy největší hodnotou byl národní stát. Vyzval k novému pochopení současného světa jako světa multipolárního, multikulturního a globálně propojeného. Uváděl, že žijeme v prostoru jediné globální civilizace, kde hrají a budou hrát stále významnější roli různá nadnárodní či nadstátní či kontinentální společenství, připomněl. Poukazoval ale i na to, že Havel občas tvrdil, že se musíme rozhodnout, zda se uzavřeme sami do sebe a sebevražedně se odřízneme od světa. Káčkovství takový, který nás obklopuje, anebo zda vezmeme na svá bedra spolu s ostatními břímě rozhodování o budoucnosti naší civilizace. Zda budeme moderní a otevřenou občanskou společností, anebo ať uprostřed Evropy, jen nezajímavým a okrajovým státem, utopeným v jakýchsi svých lokálních a dokonce i vlastnímu občanstvu málo srozumitelných rozepřích. Fiala ve svém postu zmínil i význam liberální demokracie, která podle jeho slov znamená, že pokud lidé volí ve volbách jinak, než si elitáři a sluníčkáři přejí, jsou liberálními demokraty označováni za populisty, fašisty a xenofoby. Dále se vyjádřil k Serešovi, který podle jeho mínění získal svůj majetek finančními spekulacemi, podporoval převraty v různých zemích, čemuž říkají barevné revoluce. Podporuje masovou imigraci, homosexualismus, eutanázii, neomarxistické teorie genderu a další šílenosti. On ve skutečnosti nepodporuje otevřenou společnost, ale společnost totalitní, kdy jsou lidé vyhazováni z práce za svůj názor a trestně stíháni kvůli svým názorům, dodal na adresu amerického finančníka. Závěrem pak podotkl, že je zřejmé, že zastánci sluníčkářské totalitní liberální demokracie začínají být nervózní.
Lidé se po celém světě staví na odpor a chtějí získat zpět vládu nad svými zeměmi do svých rukou. I my se stavíme do tohoto proudu obránců demokracie, vlastenectví a přirozených hodnot, jako je rodina. Jsme rádi, že zatím Andrej Babiš neprosadil, aby v České republice byla Serešova univerzita, i když to Babiš původně prosazoval, napsal Radim Fiala a ukončil tím vlastně celý svůj příspěvek. Takže Vladimír, já si pamatuju na Václava Havla, jak mluvil o tom, že bychom měli být Evropskou unii ve smyslu amerických Spojených států, tak vlastně by to měly být Spojené státy evropské. Pamatuju si na tu jeho tezi, jak o ní mluvil ve svém nějakém projevu. Samozřejmě lítuje se jich slouha. Sereš se nechal slyšet, bylo to dokonce i na našem mainstreamu, že to byl on, který posadil Havla na prezidentské křeslo, že on ho tam prosadil, stejně jako Čaputovou tady na Slovensku teď. A jsou známé a publikované byly fotografie Serešovho návštěvy v České republice, jak se tam fotil s Havlem, takže to je celkem jasné. Jinak Sereš funguje, on to všechno neplatí, on funguje jako průtoková karma pro financování globalistů všech těchto barevných revolucí. A inkasuje zpátky. A on to zase inkasuje na druhé straně zpátky. Ale je to člověk, který je tak ortodoxní sluha toho nového světového řádu, že jde de facto přes mrtvoli. No a lidé, jako byl Havel, no tak ty on musel potřebovat, byl přece z nich nadšený, když mu skákali, jak on jim píská. Takže o tom, jak... On byl lehce manipulovaný. Ale on byl v první řadě lhář. Když si máme ten jeho klasický projev, tak ve všem, co tam říkal, tak lhal. A bylo to naprosto zřejmé a jasné, že on prosazuje cizí zájmy proti zájmu České republiky, proto byl prezidentem. On byl tak přesvědčený o své důležitosti, že tím, že on přistupoval velice levně, právě lehce na názory západních představitelů. On prostě úplně žeral George Bushe a on prostě si s nima náramně rozuměl, protože se cítil být s nimi na jedné lodi. On se cítil být vyvoleným a proto byl vlastně velice lehce manipulovatelný. A proto si ho také jeho bystu dali ve Spojených státech, v kongresu i tam mají. Jeden velice chytrý pán, jehož si nesmírně vážím, pan profesor doktor Ježek, Pepík Ježek, když si před drahnými lety prohlásil, že jenom totální blbec o sobě nikdy nepochybuje. Že čím je člověk moudřejší, vzdělanější, chytřejší, tím více o svých činech, myšlenkách pochybuje, protože si nikdy nemůže být jist, že ta myšlenka, čin anebo postoj je ten správný. Jak vidíš, tak Havel o sobě nepochyboval, měl o sobě velké mínění, protože to byl svým způsobem omezený hlupák. Nebo přímo bych řekla, hold blbec. Tak a co se týče Sereše, samozřejmě, že jsou tady lidi, kteří říkají, už aby šel do kopru, do kytiček, ale jakmile odejde Sereš, tak už je tam jeho připravený jeho syn, jeho nadace, takže on jenom nastoupí na jeho místo a bude to totéž. A i kdyby tam přišel někdo jiný, bude to totéž. Tady je jediná šance pro svět. To, co tam zaznělo od toho projevu Radima Fialy, že státy světa opět vezmou osud svých zemí do svých vlastních rukou a nebudou volit ty jejich zástupce, kteří ty státy a ty občany v nich zrazují této globální mocnosti. Ještě k tomu Serešovi, já jsem ho viděla na těch jeho posledních fotkách, jak tam vypadá velice omlazeně, takže postoupil další omlazující kůru. No, oni říkají, že mají ty dětskou krví, tam zabíjí děti. Napadne, a podívej se, jak vypadá stejně. Vypadá stejně královna Alžběta.
Albrightová, Sereš, stejně vypadal John David Rockefeller, než umřel ve asi 103 letech. Jo. Myslím, že to bylo ve 106. To je jedno, přes 100 let mu bylo. 103, já myslím, že 103 mu bylo. A 6 operací srdce u 7. Při 7. zemřel, při výměně zemního srdce. Do 130 tady chtěl být. Ano, chtěl tebě do 130 let, ale oni vypadají stejně. Vypadají. Takže tam něco bude velmi něco podobného. Co spojuje. A tam se tvrdí, velmi často se tvrdí, že to jsou právě ty dětská plazma a tadyhle ty věci. No ale ani Rockefeller tady nevydržel do 130, tak, nikdo. Tak tyhle ty tady nevydrželi taky. No, ale ono to je jedno, protože na jejich místo nastoupí další. Ale je to všechno jenom na lidech, národech celého světa. Tak my nastoupíme na další zprávu. Co říkáš? Podíváme se, zůstáváme tady téměř v naší kotlině, se přesuneme trošku jižněji, trochu na východ, na Slovensko. Andrej Babiš byl na Slovensku dneska a setkal se tam s V4, zástupci zemí, Vyšegrádské skupiny, Česka, Slovenska, Maďarska a Polska. A také tam byl pak nakonec zástupce i Německa. Takže podíváme se na tu zprávu. Je důležité, že Češi a Slováci spolu slavíme 30 let od získání svobody a demokracie a hlavně svobodných voleb. To bylo to nejdůležitější, po čem občanské fórum i slovenské hnutí Veřejnost proti násilí volali, a to se splnilo, řekl novinářům Babiš právě o této konferenci. Politici položili věnce k památníku Brána svobody. Ten byl pod hradem Děvín u slovensko-rakouských hranic vybudován na počest 400 lidí, kteří zemřeli při pokusu o útěk z komunistického Československa do západních zemí. Hranice u Devína patřila před rokem 1989 k takzvané železné oponě mezi východem a západem. Na Slovensku ji tvořily i technické zábrany, včetně plotů s cílem zamezit nekontrolovatelnému přechodu lidí do Rakouska. Podle slovenského premiéra Pellegrini právě místo u památníku Brána svobody svou tragičností v plné nahotě poukazuje na to, jak vypadal komunistický režim. Dodal, že jde o místo, kde se setkával svobodný demokratický svět s režimem, vůči němuž se lidé v roce 1989 postavili. Oba premiéři nekritizovali demonstrace, které se konají v Česku i na Slovensku. To, že lidé protestují, je jejich právo. Máme svobodu tisku, máme možnost vyjádřit svůj názor, řekl Babiš, proti kterému v sobotu v Praze protestovalo podle různých odhadů 250-300 lidí. 300 tisíc. Pardon. V Bratislavě zase dnes odpoledne a v podvečer zorganizovali shromáždění opozice a také občanská iniciativa Za slušné Slovensko, která loni stála za mohutnými protivládními protesty. Nemyslím si, že projevování názoru v ulicích je fenoménem jen v zemích V4. Mohu jen ocenit to, že se nemusíme na Slovensku ani v Česku dívat na to, jak bojuje policie s demonstranty, jak se používá slzný plyn, vodní děla, obušky, což je zcela běžné ve vyspělých demokratických zemích na západ od nás, řekl Pellegrini. No není nad ty vyspělé demokratické země, že? Dříve během dne dnes předsedové vlád vyšegrádských zemí spolu s předsedou německého spolkového sněmu Wolfgangem Schäublem uctili 30. výročí pádu komunismu také v Praze. V Bratislavě polského premiéra zastoupil ministr zahraničí Jacek Čaputovič. Takže jsme měli premiéra na Slovensku, tak on tomu má blízko, že... A dokonce teda tam promluvil i Viktor Orbán a jeho projev byl skutečně velice národovecký a správný a řekl, že my jsme vlastně záchrana, my jsme tady ten střed té Evropy, ten důležitý, který by měl ovlivnit dění na západě a mělo by to být vlastně obráceně, než se západ domnívá, že západ bude ovlivňovat. Ne, my jsme tady teď ti důležití, tak on o tom promluvil.
Viktor Orbán prostě je člověk na svém místě. Tak oni o tom nehovoří jenom Viktor Orbán. Oni se o střední Evropě, oni to hovoří jako o východní Evropě, ty západní, západoevropští politici, ale oni o poslední záchraně Evropy před totální islamizací hovořil i Matteo Salvini a chtěl se přiřadit k takovým těm státům té střední Evropy. A Marine Le Pen o tom hovořila. A my taky, když to takové máme, tak i když jich tady máme těch imigrantů nelegálních, tak když tady máme hodně a vidíme je na každém kroku v těch větších městech, tu jsou nalezlí všude. Já jsem to právě mapoval díky našim posluchačům s těma kebabárnama, protože tam, kde je kebab, tam už jsou nalezlí ty muslimové. Tak přece jenom se tady ještě zatím neděje to, co se děje na tom západu. A máme tady ale problém. My jsme ve dvojím ohni, Soni. Na jedné straně máme fašizující se Evropskou unii a islamizující se západní Evropu. Na druhé straně máme stále více hegemonističtější Polsko, které projevuje své dlouhodobé velmocenské touhy a tužby. Na třetí straně máme hned vedle sebe nevyzpytatelné Slovensko, protože o tom, jak je Serešova loutka Čaputová, tak to nemá cenu hovořit, ale ono se málo ví, že i Pellegrini je mnohem více vstřícnější, i když se stejně stane jako Fico, mnohem více vstřícnější k přijímání migrantů a dokonce neprotestoval, když tam řekla paní Čaputová, že by mělo Slovensko přijmout 300 000 migrantů. On proti tomu neprotestoval. A dál na východ máme velmi zdevastovanou, fašizující se a nacizující se Ukrajinu. Takže ten ostrůvek těch v podstatě, no já už ani nemůžu říct 3 států nebo 4 států, ale řeknu jenom 2 států. Maďarsko a Česká republika. Polsko, tam si pozvali proti boji s Ruskou federací Američany. Tam se snažilo se udělat znova rakouský, takový austrijský prostor, ale podívejme se na Vídeňany, jak se ukázal Kurz, který zlikvidoval svobodné protimigrační a už tam jdou na ruku těm migrantům zase a těm liberálním demokratům. To oni se chtěli k nám původně přidat, už o tom nehovoří. Je to velmi složité, ta Vyšegrádská čtyřka to má velmi složité a veškerá snaha Evropské komise, už o tom hovořil odstupující nebo odstupivší Juncker, hovořil o tom Timmermans, hovořila o tom i ta Leinová, že hlavním cílem Evropské komise bude zrušit V4. Ta V4 jim leží v žaludku opravdu jak kámen. A tady budou dělat všechno možné, přinejmenším politici Slovenska a Polska, aby se tomu tak stalo. No tak oni mají zkušenosti s Indiánama v Americe, takže se budou snažit udělat to, co udělali v té Americe, to znamená, že Indiáni se nikdy nespojili a nevytvořili nějakou a de facto se navzájem likvidovali. Šli proti sobě. Tak to je stejný systém tady v té střední Evropě. Když to funguje jinde, co by to nefungovalo tady, tak samozřejmě V4 je trnem v zadku globalistů. Ano. Tak a teď my jsme se celou dobu bavili o tom, že lidé šli protestovat a že nebo slavili 17. listopad, ale také se vyskytla skupina odpůrců 17. listopadu. A bylo to zhruba 80 příznivců levice. Se dnes sešlo na pražském náměstí Republiky a po krátkých proslovech více než polovina z nich vyrazila za asistence policie na průvod Prahou. Skandovali hesla Sametová revoluce, ta nechtěla exekuce nebo díky, že můžeme skončit v exekuci.
trasa pochodu protla národní třídu, tamní program nějak nenarušila. Demonstranti zamířili na Malostranské náměstí. Ono na té národní třídě tam šel průvod, který čítal zhruba asi 40 tisíc lidí a oni vlastně došli pak nakonec na tom Václaváku, tam byly nějaké akce, takže ten Václavák také se zaplnil, byl skutečně plný a museli dokonce i policie uzavřít magistrálu. Ale tito lidé teda měli trošku jinou ideu a co říkali, se ještě podíváme. 30 let od sametové revoluce. Málo na to, aby naše společnost zapomněla, jak byl minulý režim nesvobodný, ale dost na to, abychom ignorovali, co se dělo potom. Dost na to, abychom se tvářili, že všichni máme stejnou startovací čáru a peníze má ten, kdo se snaží, řekl za pořádající platformu skutečná levice Petr Pávek. Podle něj se občané před 3 dekádami vzepřeli systému, v němž nebyli oceňováni lidé, kteří se snaží, ale hrstka straníků nebo těch, kteří jdou na ruku systému. Chtěli sociálně spravedlivou společnost, jaký asi museli mít pocit, když o pár let později proběhla kuponová privatizace, místo bájných rovných šancí v novém systému se ocitli v absurdním dramatu. Velké majetky získalo pár podvodníků, ale hlavně často ti samí lidé, kteří byli ve vysokých pozicích za minulého režimu, z aparátčíku komunistické strany, kteří byli ve správný čas na správném místě, se zázrakem stali bohatí podnikatelé sponzorující ODS, dodal. V současné situaci podle něj chybí skutečná levice, když KSČM podporuje vládu druhého nejbohatšího muže v České republice, současného premiéra Andreje Babiše. V čele průvodu nesli protestující transparent s nápisem Díky, že musíme znovu do ulic. A účastníci pochodu zvonili montážními klíči, které měly symbolizovat levnou práci. Šlo tak o výraznější verzi cinkání klíčů z listopadu 89. Mimo jiné demonstranti provolávali heslo Nejsme stroje ani lidské zdroje. Tak je to dobře, že takováhle demonstrace taky byla, protože je tady prostě přece jenom jako možnost vyjádřit nějaký svůj názor. Ale já jsem nikdy nečet, že tu demonstraci na tom Václaváku, že provázeli policejní doprovody, ale tyhle ty lidi doprovázeli policejní doprovody. Asi, aby je chránili. No ono, když se vemeš jako duben, 25. duben letošního roku, demonstrace od SPD, tak si vzpomeň, jak tam byly policejní kordony, které chránily před invazivními chvilkaři a takovými neziskovkami, které tam šly narušit tady tu pokojnou demonstraci. To docela bylo zajímavé a bylo to velice nepříjemné a hlavně to ti lidé, kteří tam byli poblíž, tak trpěli, protože tady ti protidemonstranti pískali na píšťalky. Bylo to skutečně velmi nepříjemné. Mátili do pokliči. Dělali tam takový bordel, ale, že z toho boleli uši. No a co policie? Hodinu nedělala nic. Hodinu to byla nepovolená demonstrace. Hodinu narušovali tyhleti, byli tam i komunisti. Ty kandidát číslo 3 do Evropského parlamentu, nějaký 30-letý původem Rus, tak policie nedělala hodinu nic. Až teprve na zásah, když přijel z jednání s Marine Le Pen a s dalšími, s Richardem Wildersem, Tomio Okamura, tak na jeho zásah, teda razantní zásah, tak policie to ukončila, vytlačila je, ale do té doby, než přijel, tak tam hodinu dělali bordel, pískali dokonce při naší hymně a policie tam stála, měli tam tlampače, těžkovodince a nic. Aspoň bylo vidět, komu fandí. Tak já bych řekl, že bychom měli skončit A já lepším. Jenom ještě řeknu, ve Švédsku opět další ostřelování. Je tam ostřelovač na střeše ve městě Sundbyberg,
je v bytě nějaká osoba, která má brokovnici a vyjednává se s ní. Už to trvá 15 hodin a policie musela evakuovat osoby v blízkém okolí. A dokonce ve Švédsku nebudou vyučovat ani jejich hymnu ve školách. Švédsko je ztracené, takže to je už jediná poslední zpráva sice z Evropy, ale tak jako z ciziny. No a také tím vlastně končí dnešní komentované zprávy, už přesahujeme. Věnovali jsme dnešní komentované zprávy právě teda těm demonstracím a v tomu dění kolem 17. listopadu, protože to bylo důležité. Takže vážení milí posluchači, my končíme. Od nás je to dneska všechno, Vladimíre. Ty budeš mít zítra zase pořád nad dopisy posluchačů, takže také nenechte si to ujít. Bude tam rozebraná spousta aktuálních a důležitých věcí. Takže vás zvu. Jinak vám přeji příjemný zbytek dnešního dne. Pěkně se vyspinkejte a zítra vstaňte tou pravou správnou nohou. A vůbec mějte se fajn a brzy naslyšenou. Dobrou noc.